Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola a celý tento díl si budeme povídat o kombinacích. Dost už situace venku, dost už pečení, vaření, smažení. Uvolněte se a pojďte se podívat, jak se kombinují různé materiály, jako je lesk, mat, anebo takzvaná ovečka, to znamená kožíšky, které mají takový 3D efekt. No a nad 1000 slov vydá jedno video a na to se podíváme právě teď. Jako první jsme si ukázali kabátek značky Monari, který je skutečně povedený a nejenom, že je krásný, ale také hřejivý. Do těch zim, které jsou v České republice, se úplně hodí, pokud není minus 20, rozhodně v něm nezmrznete. Ale viděli jste několik kombinací. První byla z Bordeaux, velice, velice oblíbená kombinace, kterou vždycky zazáříte, není tak vidět na ulicích a je to velká škoda, když zkombinujete růžovou, zkombinujete bordeaux a do toho třeba šedou nebo krémovou, vždycky to bude vypadat perfektně. Moc hezky vypadají chloupek s chloupkem, když zkombinujete mírný lesk. Dávejte si prosím pozor, dámy, na mírný lesk, já to ukážu takhle na té bodce, kde je taková jemná flitřička, a na lesk jako blesk, který je více tady u této bundy. Protože ty velké lesky u těch materiálů ne na každém budou působit dobře, takže na to jenom pozor. Spíše mírný lesk, anebo teda maty, a podpořit jemnost toho materiálu a krásu. Další kombinací, kterou jsme si ukázali, byla mentolová. Tady tahle ten odstín, někdo tomu říká mentolová, mintová, je to taková ta mořská pěna, která se tak jako line prostě. Vidíte, že i tento šátek, který je kombinace hedvábí, je takový jakoby 3D dutinkový, tak je úplně jinačí. Nádherná je kombinace mentou a růžové a opět dolů dáváme krémovou nebo šedou. Ženy, které jsou kontrastnějšího typu, jako jsem třeba já, tak pro ně je úplně úžasná kombinace růžové a černé. Taková ta dramatičtější verze. Já vám musím ukázat tyhle ty kalhoty z dílny Atelier Garder, které jsou do pasu, hodně sluší spíše nižším ženám, které třeba mají 160 cm. Vypadají takto. Dají vám šmrnc, budete vypadat skutečně fajn a super je, když máte třeba i větší zadeček trošičku, nebo jo, prostě pás a zadeček. Pak tyto kalhoty působí extrémně dobře. Můžete si říct, ano, jsou tady boční kapsy. Do velikosti 38 to vůbec nebude vypadat špatně. Naopak, váš pás bude působit ještě subtilněji, než je. Takže rozšířené nohavice, zkrácená délka, mírně nad kotník. Pro nás, co jsme vyšší, je to teda vyšší, ale vůbec to nevadí. Ta délka bude tím pádem kratší, ale je to imitace kůže, je pratelná a velice, velice komfortní na omák, byste nepoznali, že se nejedná o pravou kozinku. Takže můžu jenom doporučit, no a v kombinaci s tady touhletou pudrovou růžovou a ta kůže, která není udělaná do lesku, tak je to velmi pěkná kombinace. Nahoru pak třeba přidáte takhle šálu, jak jsme viděli ve videu. Já vám to radši takto jakoby nastyluju, ať si to ještě připomeneme. A na záda bych potom doporučila batůžek. A je to číslo 1 pro ženy, které chtějí do šatníku přidat černou, ale zároveň v té černé nebýt od hlavy až k patě. Hlavní roli lesk. Lesk je už asi 3. sezónu na vrcholu a bude pokračovat, protože prostě nesmrtelný Karl Lagerfeld, který bohužel už mezi námi není, tak tady zanechal jasnou stopu kosmického věku. Vrátil se prostě lesk mezi nás a drží se tam a držet se bude. Je skvělé, že si v těch trendech teď můžeme vybrat absolutně všechno, je to svobodné a je to pouze na vás, čemu dáte přednost. Výhody této bundy jsou jasné, protože vlastně ten lesk je udělaný na sofistikované čokoládové barvě. Je tam speciální nový materiál, já ho takhle přiblížím. Jakoby krašování, jako byste vzali ten materiál a zmačkali a narovnali ho. Takže velmi efektní záležitost. No a co vám prodlouží nohy až do nebes a vytvaruje postavu, je právě tady ten empír. My už jsme si říkali, že když si vlastně na sebe vezmete cokoliv empírového, tak vám to prodlužuje opticky postavu a hlavně prodlužuje to nohy. Takže tuto bundu moc doporučuji. Je to teplý kabát, dvojcestný zip, kdy vlastně v autě potom to máte velmi komfortní, když jenom naskočíte a vyskočíte. Já vám takhle obleču, že vypadá báječně oblečená. No a budeme si ukazovat, jak jste viděli ve videu, různé barevnosti, řekneme si, proč to funguje. Tak, ona teda má i výbornou kapuci, takže kdyby chumelilo, tak jste takhle zachumlání. Takže já bych ještě řekla, co tyto bundy mají úplně geniálního. Tak vevnitř v kapsách mají fleece. To znamená vyteplený materiál v barvě té bundy. Takže i když si dáte ruce do kapes, tak vám bude teploučko. Není tam ta chladivá počívka. Dále mají manžetky, takže vlastně vám nefouká do spod. Je to velmi fajn. No a pojďme na ty barvičky. Jedna z mojich oblíbených kombinací je červená. Když se podíváte, tak skutečně ta červená k té čokoládové vypadá báječně. Zvlášť tahle ta rubínový odstín, trošičku více dostudena, tak ten mi přijde úplně takový kouzelný. Je to netradiční kombinace, ale funguje. Další krásná kombinace je kombinace se žlutou. Nebojte se, milé dámy barev. Já často vidím na ulicích takové ty osvědčené klasiky, jako je tmavě modrá, černá, ale klidně si je noste, pokud je vám z nich fajn, ale pojďme zkusit vyzkoušet v téhle netradiční době i netradiční kombinace, proč ne? A tou je právě žluto čokoládová, protože si myslím, že je skutečně výjimečná, zajímavá. A dospod už můžete být celá v černé, díky tomu, že tady je vlastně černá pasáž, tak to vůbec nebude vadit. Hodně z vás se ptá, jako dobře, tak já si koupím čokoládovou bundu, k tomu si dám teda žlutou kabelku a teď jako co dospod. Nechte si tam vaši oblíbenou černou, v tomhle případě to vůbec nebude vadit. A třetí verze téhle bundy je s matným materiálem v limetové barvě. Limetová vždycky osvěží, je velmi zajímavá, hodně kontrastně s černou, ale taková bych řekla jemnější kombinace je právě s touhle čokoládovou. Takže i když se dáme třeba bojíte těchto odstínů a toho lesku, dá se to zmírnit matem. Rozhodně k tomu nedoporučuji nosit další lesk, takže třeba lesklé boty, lesklé kabelky. Až na výjimky to nesluší skoro žádné ženě. Říkám až na výjimky, protože víte, i v té módě jsou nějaká pravidla, nějaké kombinace, které fungují a pak existují ženy, které to všechno popřou a sluší to třeba zrovna právě jenom jim. Takže naše práce, co bychom chtěli pro vás tady dělat i těma pořadama, je vám otevírat vůbec obzory přicházet s novinkama, s novýma možnostma, s něčím, co vás třeba zaujme a zkusíte to taky vy, nebo si to třeba objednáte u nás na stránkách na www.lagabriella.cz. A pojďme na další video. A tento kabát skutečně milujeme, protože je jiný, aktuální, ubere vám věk a také se tam ledacos schová. Takže kdo třeba nechce ukazovat příliš bříško, má s tím trošku problém, ale má krásné nohy, jablíčka spozorní, ty postavy, tak tento kabát je velmi, velmi vhodný právě proto, protože ukazuje krásné zápěstí, tady jo, zkrácený rukav. Ukazuje nám štíhlé nohy, které všechny typy postav jablíček nebo obdélníků má. A je trošičku oversize tady v téhleté části, takže vlastně nejde vidět, jestli tam něco je, nebo tam něco není. A k těm kombinacím. Vidíme, že toto je klasická kabátovina spojená s koženými prvky, s koženými detaily. Takže tady už ten kabát je sám o sobě vznosný, je zajímavý, tam už s těma doplňkama kolem trošičku pozor a spíš bych se držela tón do tónu, anebo maximálně přidáváme třeba tu černou. Ještě tip, když máte šatník plný černé, tak já moc doporučuji právě přidat tenhle ten odstín, protože on vám udělá to, že tu černou trošku oživí, ale nejdete mimo, já nevím, nejdete do červené, nejdete do růžové. Když ženy, které preferují tu černou, tak třeba do těch barev až tak nechtějí jít. Pojď takto s kabelkou. A nebo vám ukážu vlastně elega Dana Morávková, kterou jsme si ukazovali v minulém díle. Takže sáhneme do něčeho v lesku. No a tím pádem vidíme, že zase ten kabát chytá úplně jiný efekt. Takže lesk nebo mat v černé kůži. Samozřejmě veškeré doplňky, jako jsou šály a tak dále, tak všechno může být v černé. A nebo zůstaneme tón do tónu. Takzvaný total look. Od hlavy k patě v jedné barvě. Estel, řecká firma, na to myslí, takže vidíte, že máme cigaretové kalhoty, které jsou vlastně v jedné barvičce, jako ten kabát. Protáhne nám to siluetu, protáhne nám to postavu a budeme vypadat velmi harmonicky a krásně. Takže když už, tak kupujte takhle dohromady, anebo si to teda přidejte ke své oblíbené černé. A já jsem se vám už zamotala do šály, je to kašmír, a ukážu vám tyto boty. Absolutní nádhera, tyhle boty z dílny Hispanitas, je to traktor, můžete i do hor, skutečně tyhle ty boty přežijou snad všechno. Mají samozřejmě vnitřní zipy, takže rychlé obouvání. No a co je na nich tak úžasné, právě to, že když si pořídíte šálu v barvě bot, vždycky zharmonizujete něco na sobě, dáte dualitu, tím pádem uprostřed už můžete mít cokoliv, třeba takhle hnědo-černou, a bude to působit velmi pěkně. Takže pořád zůstáváme v hnědé, akorát tato je vlastně vymývaná bílou až do takové té vanilkové barvy. Takže zůstáváme tón do tónu. A nebo ještě další boty, které já osobně moc miluji, a to jsou tyhle ty. tyto boty se vám budou hodit paradoxně ke všemu možnému, protože oni výborně vypadají se zelenou, s černou, s červenou, s oranžovou, se všemi odstíny hnědé, dají se kombinovat s oblíbenou hořticovou, mnohem zajímavější kombinace než třeba černá. Takže tyhle ty boty a la jakoby perka, tak budou vypadat dobře jak ke zkráceným kalhotům, tak k šatům, k sukním, ale také ke klasickým kalhotům a cigaretový střih. Takže tyto boty za mě úplně perfektní. A ještě poslední tip, který vám řeknu, úplně jednoduchý, stylisté na celém světě tento trik používají a je to prostě harmonie a proto to funguje. Takže podívejte se, jakou barvu vlasů máte, nemyslím přirozenou, myslím teď aktuálně, a podle toho volte boty. Takže já mám třeba tmavě hnědou teďka, osciluji mezi takovou čokoládovou až tmavě hnědou, tak když mám tmavě hnědou, tak pro mě budou velmi vhodné tyto typy bot, které mají něco jako hnědá, taková černohnědá, tam se já můžu pohybovat a bude to vždycky hezké. Blondiaté ženy, světlovlasé ženy vždycky budou krásně působit, když budou mít světlou botu, zrzečky s koňakovými botama a tak dále. V zimě je výhoda, že nosíme čepice, takže bude fungovat úplně stejně model, mám červenou čepici, červené boty a uprostřed, co máte mezi hlavou a nohama, je úplně jedno, co tam máte. Můžete tam mít myšmaš vzorů, myšmaš všeho. Všimněte si, že ty nejšílenější fotky, které třeba i na Instagramu jsou, Pinterestu nebo třeba v nějakých modních časopisech, tak můžou být šílené. Ale vždycky má ta modelka stejnou barvu vlasů jako botů, anebo má na hlavě nějakou ozdobu nebo šálu v barvě bot. To je právě ten element, který nám to sklidní a zharmonizuje. Takže takový malý tip, trik, zkuste popřemýšlet, jak to u vás v botníku je. A já se vsadím, že na druhé straně, nechci vás podcenit, ale většina žen bude mít doma černé a zase černé boty. Tak zkuste popřemýšlet, jestli třeba s novým rokem neskusit něco jinak, být barevnější, veselější nebo třeba trošku odlišnější. Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Móda bez mola a ráda bych vám řekla ještě jednu věc. Měla jsem takový zvláštní sen. Někdy ženám na obchodě vysvětluji, co to je být vlastně originál. Jakoby jak na to pohlížet, být sám sebou. Je to takové slovní spojení, které se lehce řekne, ale hůř se chápe. No a v tom snu mě šla taková myšlenka, určitě každý znáte hru pucle. Skládali jste někdy pucle? Každý ten dílek je jiný, má jiný tvar, jiný výsek, některé jsou podobné, víc než jiné, ale obrázek na nich je na každém tom dílku jinačí. No a když potom ty jednotlivé dílky dáte k sobě, tak vznikne buď 3D pucle, že jo, teď moderní, takže třeba zeměkoule, nebo vznikne auto, nebo vznikne krásná krajina, nebo nějaké zvíře skládáte. No a teď zkuste si představit, že do toho 3D pucle já takhle vrazím a všechny ty dílky rozhážu. Každý z těch dílků je jiný. Každý z těch dílků patří jinam. Každý z těch dílků je originál. A teď to zkuste aplikovat na lidi. Zkuste si představit, že každý z nás je originál. Každý z nás je jiný. Každý z nás má k někomu blíž a k někomu dál. Ale jsme jednota. Jsme jedno pucle. Takže vím, že to vysvětluji takhle na jednoduché věci, ale víte, já třeba chci vysvětlit i svým dětem. Já si myslím, že tohle vnímání je podstata smyslu toho, proč jsme tady. Protože jsme jednota, která o tom vlastně neví. No a tak si představte, že jste ten dílek a ne vždycky se mnou musíte souhlasit, ne vždycky se vám ten díl musí líbit, ale zkuste otevřít mysl a na to, abyste byli sami sebou, abyste skutečně byli ten dílek, který v té celé skládačce má být, tak potřebujete sílu, víru sami v sebe a nejenom v oblečení, ale to oblečení už je jenom ta třešinka na dortu, kdy vy ukážete, kdo ve skutečnosti jste. Ukažte to. Jenom tak můžeme být silní a jednotní. Já vám velmi děkuji. Uvidíme se příští čtvrtek a ano, vím, že je štědrý večer. Chtěla jsem tento díl vynechat, říkala jsem si, že všichni budete s rodinami, budete prostě samozřejmě v 6 hodin úplně někde jinde. Pak jsem si uvědomila, že existují lidé, kteří třeba nikoho nemají, třeba nebudou s rodinou, třeba jsou odříznuti díky situaci, která je venku a nebudou moc být s blížníma a prostě, takže ten díl uděláme. Uděláme ho právě proto, protože věřím, že spousta lidí může být třeba smutných na ty Vánoce, a tak zkusíme být my s vámi a vy s námi, zároveň propojit se díky těmto technologiím, takže ho uděláme.